Takže čau, jelikož jsem zapomněla úplně natočit jakýkoliv úvod, tak vítejte u mého krátkého vlogu na Vosko, které je plný mě s mými mokrými vlasy a mě, respektive mého insecure já, které přemýšlí nad tím, jestli si ten cosplay nakonec obleče a nebo ne. Užívejte! Tady jsme jeli vlakem a jako vždy nezbylo na nás místo. My jsme v Praze, jsme teda tady brutálně jako brzo, no brutálně, za 9:45, když to 10 začíná, miluji své vlasy. Ale chceme ještě dělat spoustu jiných věcí, takže nevadí. Původně jsme si chtěli se sestrou ještě dojít pro bubble tea, to bylo zavřený, takže tady už se přesouváme na Václavské náměstí ke koni, kde stras měl začít. Bohužel jsme chvilku čekali, takže jsme si pro ten bubble tea došli, jelikož otvírali až 10. Poznámka, to bubble tea bylo mega dobrý. Jsme na zastávce Praha Holešovice, já ukončím čas pospe. Já to pozdrav taky. Jo, tak teď jsem to nechtěl úplně zakrýt. Mě úplně svítí do očí sluníčko. Tady každopádně jsme na výstavišti. Kámo, proč prosím, po každý vítr, po každý takovým tě způsobem, že mají ofno jako... Kámo, to obočí jsem jako docela přehnala dneska. Sorry. Byli jsme poprošení zrovna o chvilku utíká, já jsem nahrál video. My ne, my jsme mimo. Každopádně končí v cosplayi. Taky háj. Shinji a Rei. Už nejsem v cosplayi, vypadám příšerně, moje vlasy to nezvládají. A prší. Taky ne. Hrozně prší. Extrémně moc prší. Takže my se jako tak jako jdeme dopryč. Budu na video. Furt leje a je to ještě horší. Tak jo, tohle bylo celý moje Vosko. Chci říct, že jsem se ho hrozně užila. Chtěla bych poděkovat hrozně moc lidem, s kterýma jsem mluvila. Díky vám, to bylo fakt jako super. Jsem ráda, že jsem se mohla jako v klidu socializovat a nebát se, že udělám prostě něco špatně. Taky děkuji všem, se kterýma jsem se mohla vyfotit a kteří se chtěli vyfotit se mnou. Ten zážitek byl o to vlastně lepší. Bylo to celý prostě hrozně fajn. Ale určitě je to něco, co bych ještě teda jako letmo vypíchnout. A to se týká té akce, že možná časově, co se týče organizace s časem, mají trošku jako problém s tím, jelikož já nevím, jestli to dobře chápu, myslím, že jsme měli začít 10, začínalo se až třeba o 30 minut déle, ale jak říkám, je možný, že jsem to spletla já, že třeba to mělo výjimečně začínat déle. Mě to zase tolik nevadilo, já jsem si došla pro bubble tea, takže why not. Ještě jsme potom teda na výstavišti museli čekat, než se vůbec dostaví stánky, ale OK, ne všechno se prostě může vždycky stihnout. Každopádně, co jsem ale chtěla vypíchnout, že je dobrý, je to, že se fakt jako snaží, aby vy jste se tam dostali. Já nejsem z Prahy, takže mi dělá jako letmo problém se v Praze vyznat, takže jsem hrozně ráda, že tam je někdo, kde ochotný mi ukázat, jak se tam dostat, počkat na mě a když tak mi pomoct, když něčemu prostě nerozumím. Takže to je všechno, akci jsem si užila a doufám, že byste si užili tohle video. A uvidíme se u dalšího videa. Nezapomeňte like, komentář a dát mi odběr. Zatím čau.